měl prostor kudy vystřelit. Dnes se hráči Dukly zacouvali v dostatečném počtu. Nabídka na první tyč a Mihálik otevírá skóre zápasu. Hradec Králové vede 1-0. Bílek. V tutovém území je vysoký Svatek, letí na něj centr. Pavel Svatek ještě nedal gól, ale Abdallah Něnk otevírá skóre zápasu. Tak jako by se slávisté nechali ukolébat tím úvodem druhého. Tohle je ale chybička, kterou spáchal Jehor Cikalo. Ublížit hostu může Oskar. Oskar dává gól s pomocí teče. Když faluči ho, je to 1-1. Už jsem chtěl Oskarovi vytknout, že to prováhr letí směrem na Orlického, ale toho teplická defenziva odzbrojila za Pejrys, jeho levačka. Slávě vede 2-1. Luděk Němeček byl krátký a tak, jak jsme mluvili o tom, že Christos Zafeiris nemá úplně ofenzivní čísla, tak se podívejte, co teď provedl s teplickou defenzivou. Na malém prostoru si udělal místečko. Opravdu malé místečko na zakončení. A trefil nádherně. Pátý gól Zafeirise. Nejvyšší české fotbalové soutěži a musím říct, že frustrace Teplic, konkrétně Zdenka Frťaly, je teď mimořádná, protože samozřejmě Zdenko Frťala reklamuje to, že podle jeho názoru měla být hra přerušena. Rád bych se ještě podíval zpětně na ten souboj. Karviná to zkoušel dlouhým nákopem, na poprvé neuspěla. A teď se musí mít na velkém pozoru, což se nepovedlo. Krčík se dopustil velké chyby, když se mu nepovedlo dát hlavou malou domů. A tak ještě v rámci první minuty utkání Bohemians vedou 1-0, a to po zakončení Matouška. Tady to uvidíme ještě jednou, Matoušek šel za balonem spoustu času, měl Krčík, ale balon netrefil dobře. Ale budeme chválit také Matouška za zakončení, který viděl to, že Lapeš je hodně zbraný. V zápětí Muzis a znovu domácí Memič, další centrovaný balon a tentokrát je z toho vyrovnání Filip Pecheta. 9. minuta a Karviná srovnává. V prvoligových týmů po čtyřech kolech více měli pouze Sparta, Mladá Boleslav. Teď ale sledujeme Jusufa. Jusuf sám zakončí. Jusuf to udělal senzačně a dává druhý gol Bohemians. Kolkani v Karviné znovu vedou. Hlásí se mu Tuci. A už tam také jde centr. Tuci. Haraslín. Ještě jedna klíčka. Gol! Lukáš Haraslín, jeden z hrdinů z Bohemians. Sadílek, Presiado, má spoustu prostoru na to hledat dobré možnosti doma. Má jednu takovou, našel, zrealizoval, Tuci dává na 2-0. Ve zdravotním stavu, který nevěští nic dobrého. A na druhé straně Martinec dává gól. Tenhle tak Luboš jako zlatený vychází náramně. Hned po pár minutách Sparta nyní v podstatě v deseti, protože Velko Birmančevič. Na vzdálenější části malého vápna Viktor rozebíhají dopředu. A je z toho nakonec balón na malé vápno a gól! Skvěle zahraná standardka Matěj Mikulenka, jméno, které jsme před měsícem... Vyzdvihnul běžecký výkon Sigmy, my ale sledujeme hosty a konkrétně Ladru. Hušej to měl za sebou, přesto zpracoval a dává gól! Start 34. minuty, moc toho Mladá Boleslav nepotřebovala, ale srovnává. Sláma na hranu, vápna, míč propadl, tudíž se rýsuje další zakončení a dane gól! Odražený balón, 49. minuta, úklid Klimenta, Sigma vede. Patra silný v souboji. Proti Dohnálkovi, míč udržel, čeká na podporu, ta přišla po době Sakaly, Sakala v šanci! Je srovnáno! Sakala vyplavalo na hrotu, hráč, který má jinak jiné úkoly a dává svůj první ligový gol. O hodně úsilí to, aby udělal pár rychlejších kroků. Začala poslední minuta nastavené od času!
A dobrá, krásná rána! 1-0. Christian Frýdek. Takže Frýdek oslavuje svůj první start. Velkém Jablonci před trvalým přestupem do Pardubic. No a tohle gól! Na 2-0 ve 37. minutě se může radovat, ale neraduje Michal Hlavatý, bývalý hráč, krásně na Frýdka. No a Frýdek trefuje Jindru, ale do sítě trefuje Hlavatý. Jeho druhá branka opět tedy neoslavovaná vzhledem k tomu, že soupeřem a obětí jsou jeho Pardubice. Ale dá se... Některý pátý pokus Erika Jirky proti němu, Willem Fendrich. A 1-0 vede plzeňská Viktorka. Krutá. Jirka. Před bránou už slídí Vašulín. Přetažený centr, Kadu. Gól! Čerstvý otec, Kadu se raduje. Šulcův centr, Janáček pouze vyrazil a je z toho gól, který dává Lukáš Kalvách. Tak jestli doteď někdo ještě pochyboval o vítězství plzeňské Viktorie, teď už by se to rovnalo. Balon zpracoval, předává Havlíkovi. Juroška. Chtěl vrátit Havlíkovi, dostal ho spíš do problému, ale Kohout může zakončovat a tohle je šťastný vlastní gól, který si dával ostravský Baník, takže radost pro Slovácko, které vede 1-0. Byl to Matěj Chaluš, který míč štěčoval za záda Dominika Holce. Jako vlastní, protože ta střela Michala Kohouta podle mě nemířila mezi tři tyče.